dobrej. Oni nemají o žebrotě ani zdání. To je Hanší. Pila někde venku nějakou vodu? Pane doktore, já prohrál celé své studium na housle. Ty souva zůstanou mým neštěstím. V notách jsem ležel celé dny a celé noci a můj otec nedělal nic jiného, než opisoval noty. Celý život jsme oba vyhráli. Můj syn, doktor. Tady mi to musíš slíbit. Slibuju, tati. Přísahám, řekneš. Přísahám. K tomu mi dopomáhej Bůh. Ta svídova závěť tady není. Cože povídáte? A to by bylo něco pěkného. Na to bych se podíval. Můj Forejt, můj Jelínek, toho prosím o smilování. Chci to zabít, pane, tady zůstanet. Nikam nepůjdete. Chce ti snad přijít do kriminálu a o doktorát, že tady sedíš jako Jelimánek a jako by se tě to všechno ani netýkalo? Či snad si náměsíční taky vedne? Co to říkáš, táto? Jde pryč. Je to okamžitě pryč, nebo budu křičet. Kdo by tebe řekl, že od takovýho papírku závisí 8x100 000, porejte. Ty pse!